Ahoj. Se můžu zpívat, když jsem na čanča. B. Jeden bude dřív do předu, jeden dřív do vzadu. My se jdeme na ně podívat. Takže přátelé, jdeme na to, jdeme hledat. A vy všechno. Jo? Občanko, občanko, váš vlčák tady udělal bobek, jo? Jo, já ho pak uklidím. No, ještě můžu. Pane policisto, když ještě jdu prostě. Takže já by nebyla pokuta, jo? Kde tady mají domů? To jste vy. Přátelé, pojďte sem, se podíváte na to. Vyšetřujeme tady případy, že nebyla zima. Je u vás nebo není? To není. Tak nám dáte nějaký řešení. Ta zima tady ještě není a oni o ní neví. Přátelé, to je ta... Ano, právě. A my to je vyšetříme všichni. Tak kdo teda, komu je zima teďko a černý zima, tak si můžete někdo dělat. Teďko, no? Tak je služebník číslo 2, tamhle 3 teda 2. Kolejko. Příslušníku. Poručíku, ke mně. To je poručík. Já bych chtěl říct, že děti jsou tu s náma, děti by měly taky něco dostat, protože jsme tady hledali zimu. Tak děti budou... Pojďte si děti tady říct bombonek. Pojďte si říct. Každý jednou. Teďko půjdeme dál, tady teda to pěkný, tady nemají tady nic, zjistili jsme, že tu není nic, no dali nám trošku nějaký lízátko, no dobře, dobře. Ale půjdeme dál a teďko přijdeme ještě. Jasně, ano, správně. My tady uděláme kolečko ještě, aby jsme byli, sedeme se za ruce a děti půjdou takhle do kolečka, takhle uděláme. Ty mi ježíš, tak děkuju. Thank you.
się trzeba nie wywróciłem. I się trzeba nie wywróciłem. Zaliję Majka do domu, a Majka do domu. Myślę, że się wyszedł. Myślę, że się wyszedł. Chiba. Przyjatele, co nam schází? Schází nám zima. Nepřišla. A tady prý o ní ví. My jsme se, že ta zima je schovaná. Nepřišla nikdy. Je to manévr takový, jak on. Kdy nepřišla? Všimně se otázka, ta je otázka. Přijatele, protože jsme tady zjistili, že oni neví taky nic, tak jsme asi řekli špatně. Tak tady nám tady zima, pohostíme se teda právě tady. K tomu nevím. Pomoc! Je ty dospělý na šlounic, nebo co? Jasně, je to jasoň, je to jasoň. To není drsoň. A potom se taky motají nohy. Já budu, ale já z toho budu drsoň, až to vypiju. Ačko za jesno. Hamburger. Hejdo. Tak, tady jsme si měli dobře. Ukázali nám to mají. To bylo určitě nějaké policajt. Ale my to si měli. A poraženka, pojď! Právě, právě, jsi v tady. Dobré, Šárej, ty jsi chtěla zjít, že pro celou rodinu na snídaně. A že jsem to nechtěla. Šárej, děkuji. Přátelé. Přátelé, dělá ahoj. Přátelé, pozor. Tady je další dům, kde by se mohli něco dozvědět. Nepovedlo se nám to ještě už dvakrát, tak po třetí snad bude úspěch. Uděláme křížový výslech. Začneme s výslechem. Ticho, bude výslech. Křížově, pojď do křížku, pojďte ke mně. Já položím jednu otázku, jednu otázku. A ještě si pál vidět, kolega. Rozhodl jsem se udělat křížový výslech. Já tady pojď se na kradu. Já mám to říct, přátelé, moment. Stopla jsem vozidlo, zezelenal mu balónek, jak vozlitej. Chtěla jsem se s tím dohodnout, že teda jako pokuta nebude, nebo jenom taková nějaká bez lízku, že mu nestrhnu body, máme další koruny. Je 50, za to já se uplácím v České policii. Přátelé, teď vám ukáže naše oddělení studánická policie, vám ukáže křížový výslech, jak si dozvíme, jestli tady mají zimu nebo nemají. Tak na zdraví. Ale pokud já
Kdo si dá čajíček? Čaj? Koblížek. Přátelé. No koblík, ještě koblíhu. Nehejbu se. Máte malý břicho, pomejte. Já jsou ty další barvičky. Ale dokrmte ty břicha, jo, se nějak... Já no ještě nevím, jak to píš, jo, jak jim kupí. Co příček nejde, kdo by tě volí zveď? Šárka by mě určitě vyhovovala. Pani Košinka. Abych jí oblízla. Tady je, normálně. Tady to už je. Pojďme. Takže to byla zkušet hudba, víš? Harmonika, ty nebesně. Hele, našla dalšího toho, podívej. Dalšího ženicha. A ten přijde, chlap. Andrejo, barák má, zara. Ještě má, co ještě má? Auto má. To jsme nemohli ani rozvinout, kdyby to ještě. Počkej, já jí musím říct. Ne, ne, nemačkejte, děcka, nemačkejte se. No, no. Neplakej. Dobrý den. Dobrý den. Tak, my jsme přijde, ale podržím, klidně. Olejka. Olejka, ještě tady máš. Jo, tak to je to. Pro všechny, babičce taky, babičce do každý ruky jedno. Ale my to okecáme. Ne. A ještě dámy. Je zelený! Že vy si musíte dát taky, jo, tak si lakujte. Není blondiák. Čaj. Pane Pocek, není blondiák. Krvní skupinu. Hledáme tatínka. Neviděli jste není osobu. Není podobný, ale to máš štíl. Máš štíl. Ale to bude jezdit. Udělejte si krásnou bílou zimu. My odsud neodejdeme, než to zjistíme všechno. Ale to bude jezdit. Ale paní Brudy říkala, že nebude. Takže to jsou důkazy. Jenom si tě peci. Běž, Alenka. Nebojte se. Ona ví, kde je zima. Ona ví, kde je zima. Jenička si upeče. Nebojte se, nejsou. Příslušníci VB, ti se nic stát nikdy. Nikdy se nemůže nic stát. Tak se jde pro děti. A Báru nevidím. Bolí mě nohy a teď jsem si myslela, že budu to počínat a ty jste mě takhle vyrušili. Vyrušili a vemte si. Andrejo, teda, Jitro, potem, nevěsto, pojď na krvi, miminko. Kamaráka, kdo chce za kousek, pojďme tam. Ale mě tě za kousek. Vem si taky, vem si. Tady máme kafe. Tady máme kafe.
Tady ví, kde je ta zima konečně. Tak tady se dozvíme, co uděláme teď o ten písek křížový možný křížový výsek. Ten nám schází křížový výsek, abyste viděli. Křížový výsek je to, že dáme nohy křížem a ptáme se. Tak nohy křížem, nohy křížem. Ptáme se, kde je zima, kde je zima. Snížení, snížení. Kdy budeš tam? Proč není zima? Proč není zima? Dobře, že nesněží na děti. To byla parodní otázka. Tak jak se soutěže ještě, ano. Ahoj. Děkuji nahoru vlasy. No. Jdu z garáží nebo co? Ale to je ohromně veliký. Tady by mělo, a víte, to bude sledovat taky. A mašin? Představu si, že to bylo super. Tak to má být, tak je to správně. A máme tady sněhováka. Jak to tady ještě na mašinu? Dali byste, ano, hodnotíme to. Ale Džuko si vozí mě. Ale už je tady plno lidem, zima, jdeme. Jo, je zima. Tak pojďte, musíme tady nám vyrostit nějaký brambory.